Takže dámy a pánové, hezký den i ode mne. Já jsem si při vás připravil takové krátké, ale o to smutnější povídání, které, jak teďka bohužel koukám, asi dobře zapadne do těch předchozích povídání o těch incidentech, že on je to vlastně taky takový incident, jenom má trošku jinou formu a asi ty následky se budou odstraňovat hůře. O co jde? To jste tady určitě slyšeli. Včera v programu tady byla přednáška pana kolegy Filipa na téma blokování a cenzury. Předpokládám, že vám předestřel celou tu šíři protiargumentů, které je možné nebo spíše nutné vznášet vůči tomu, co už bohužel prošlo legislativou na úrovni poslanecké sněmovny a senátu. Že ty snahy o blokování nebudou fungovat, protože lze snadno obejít, že to bude stát spoustu peněz, které tím pádem budou vyhozené z okna, protože to bude neúčinné. Že tady o zásadních věcech bude rozhodovat úředník ve správním řízení, nikoliv nezávislý soud. Že se otevře Pandořina skřínka a jakmile už se zavede možnost blokování, tak se přihlásí další, že by bylo potřeba blokovat ještě tohle, ještě tamhle to. A určitě vás napadne řada věcí, se kterými by mohli takovýto další zájemci o blokování přijít. A je tam ještě spousta dalších argumentů a já si dovolím přijít s jedním takovým, teď na první pohled možná vypadá trošku jakoby malicherně, formálně, ale je to taky strašně důležité, protože když chcete zákonem uložit někomu nějakou povinnost, tak byste minimálně měli být schopni říct dostatečně přesně, co chcete a od koho to chcete. No, ne tak, aby to bylo předmětem sporu, které pak bude muset řešit výkladem nějaký soud. No, na druhou stranu zase musím konstatovat, že když už tedy to naše ministerstvo financí si silou prosazuje ty své návrhy a ignoruje všechny ty protiargumenty, takže už se přece jenom něčem poučilo, protože ona ta jejich snaha není úplně nová. Já jsem si vzpomněl na ty své novinářské roky a našel jsem si pár článků o tom, jak se o to už stejné ministerstvo snažilo dříve. Já si to odkliknu ručně. Tady vidíte, v roce 2007 se ministerstvo financí snažilo o vsuvku do zákona o některých službách informační společnosti a naformulovalo to ještě hůře než dneska. No, provozovatele elektronických prostředků mají zajistit nemožnost, to je krásný pojem, připojení uživatele ke stránkám, většinou se ke stránkám člověk nějak dostává, načítá, než by se k ním připojoval. No, stránkám elektronických prostředků, všimněte si, nabízejícím, umožňujícím licencované hry, to je vlastně všechno. Oni nechtěli blokovat jenom některé hry, oni chtěli blokovat vlastně přístup nebo znemožnit, zajistit nemožnost přístupu vlastně ke všem. A dokonce se na to ještě nabalili nějaké další zakázané služby a činnosti, včetně reklam, jo, teďka, co jsou ty zakázané činnosti, no a vůbec, co jsou ti provozovatelé těch elektronických prostředků, nebo co jsou do ty elektronické prostředky a jejich stránky, jo. Když to není dostatečně přesně definováno, tak je asi legitimní uvažovat o tom, tak můžou to být třeba čtečky. Jo? Má Kindle třeba za budovat tam to, abyste si nemohli zobrazit nějakou stránku, kde se mluví o nějaké hře nebo něčem podobném. Jo? Čili bylo to ještě vágnější, než je to dneska, ale naštěstí tehdy zafungovaly ty zdravý rozum a nedostalo se to dál v tom legislativním procesu. Nicméně to nebránilo tomu, aby si někdo nechtěl k tomu přihodit, to udělali v roce 2009 senátoři, kteří ten návrh v podstatě oprášili a zařadili tam takhle ještě jeden odtrh s tím, že by měla být zajištěna nemožnost připojení uživatele ke stránkám elektronických prostředků s pornografickým obsahem. No, kdo by určoval, co je ten pornografický obsah? Byl by na to nějaký nový úřad, kde by ti lidé klasifikovali nějaké hambaté obrázky, jestli už jo, nebo ještě ne. Nebo... Tak jo, a všimněte si i toho, že třeba jeden kolega, nebo Česká televize, pardon, zkoumala, kdo vlastně přišel s tím nápadem tam takhle vsunout tu vsuvku a zjistil, že tomu vlastně nikdo nehlásil z těch senátorů. Jo? Tam máte citát, můžete si to najít dneska na webu České televize, dneška to tam visí. Jo? Takže nikdo se k tomu nehlásil. Jo? Ale přesto se tam objevilo. No. To ještě bylo jakoby blokování všeho, nebo všech her. No? Kdyby jsme nějak jako si vyredukovali, co tím asi ti autoři měli na mysli, tak asi chránit celou populaci před nebezpečím hraní po internetu.
V roce 2009 poslanci z rozpočtového výboru převzali tu formulaci, ale přece jenom ji v mnohem upravili, zejména v tom, že už nechtějí blokovat úplně všechno, ale jenom některé hry. No, všimněte si provozovatelů, kteří k tomu nemají povolení vydané podle zvláštního předpisu. Nechali tam tu reklamu, naopak třeba vyhodili ty jiné zakázané služby, vyhodili tam prostřednictvím sítě internet, takže to může být asi jakoby cokoliv, no, elektronické prostředky zase, aniž by bylo definováno. Mimochodem ten zákon o některých službách informační společnosti se prostě týká těch, kteří poskytují především obsahové služby, netýká se poskytovatelů služeb elektronických komunikací pro služby elektronických komunikací. No, čili taky to neprošlo. Nicméně zase určitá renesance téhleté myšlenky. Podívejte se, v říjnu 2011, tady jsem si chtěl ocitovat jeden agenturní článek z agentury Mediafax. Koalice se vrátila i k myšlence zakázat internetové sázení u zahraničních společností. Nikoliv obecně, ale jenom u těch zahraničních společností. Jo, aby nekonkurovali těm domácím. No, či u těch domácích byste mohli sázet, u těch zahraničních ne. Všimněte si, že i mezi těmi politiky na to ty názory byly různé. Jo? Někteří říkali, že je to vlastně hloupost, že to nejde. Nás to nechám chviličku vychutnat. Zajímavé je, že potom v roce 2011 byl chvíli klid. Proč myslíte, že byl chvíli klid? Protože vláda poměrně rozumně se usnesla, že blokovat by se nemělo. Přišlo digitální Česko a tam jedno z těch opatření bylo, že Česká republika bude garantovat, že nebude blokovat přístup k internetu ani ke konkrétním internetovým stránkám nebo online službám. No, příslušné usnesení vlády, ano, v roce 2013, dnes máme rok 2016 a už loni na ministerstvo financí znova přišlo s návrhem na blokování. To je ten, o kterém se bavíme nyní, který už prošel tu poslaneckou sněmovnou a senátem. Tak se podívejme, jak je to naformulováno. Tentokrát už to není vsuvka do zákona o těch některých službách informační společnosti, ale do toho vlastního zákona o regulaci hazardu. A už se tady mluví o poskytovatelích připojení k internetu, což je jedna věc zajímavá, protože náš právní řád takovýto pojem nezná. No, za chvíličku řeknu, jaký je ten jiný pojem, který zná. Takže vlastně není jasné, na koho by se ta povinnost měla vztahovat. No, ale ona by se měla vztahovat k nějakému zamezení přístupu k internetovým stránkám. Na tomto fóru asi nemusím zdůrazňovat, že internet stránky nemá. No, stránky má web jako jedna ze služeb. No, pokud tedy fungujeme na úrovni, že internet je to E, co tam takhle svítí na té obrazovce, tak pak jo, ale jinak internet stránky nemá. Já se omlouvám, že si to dělám takovou trošku parodii, ale to asi jinak nejde. No. A teď trošku vážně. Jo. Ono to říká poskytovatelé připojení k internetu. No, ti mají být povinni něco dělat. Jo. Jak jsem říkal, že ten náš právní řád ten pojem nezná. Jo. Poskytovatel připojení k internetu. No. Problém je v tom, že ta terminologie je ze zákona o elektronických komunikacích a ten pracuje s pojmy připojení a přístup. V tom smyslu, že připojení je to jednorázové, to vytvoření té přípojky a její zprovoznění, to zjednodušení natažení drátů, to, za co zákazník zaplatí jednou, pokud vůbec, pokud to nemá rozpočítané do nějaké měsíční platby, za samotné poskytování té služby, tomu ten zákon říká přístup. No, to je to, za co platíte měsíčně a co můžete si stěžovat, že vám to třeba někdy vypadlo a tak dále, ale to je přístup, než to připojení je to jednorázové. Čili když už by někdo měl někomu ukládat nějaké průběžné blokování něčeho nebo zamezení přístupu k něčemu, tak by to měl požadovat po těch poskytovatelích přístupu, nikoli po těch poskytovatelích připojení. No, ale to ten zákon nedělá. On to prostě chce po těch poskytovatelích přístupu, připojení. Vidíte, sám jsem se do toho chytil. Teďka, co kdyby to ministerstvo financí, když by ten zákon tedy prošel, nabyl účinnosti, tak řeklo, řekněte mi, kdo jsou ti poskytovatelé připojení k internetu. Tak na tohle to by Český telekomunikační úřad nebyl schopen odpovědět, protože my sice máme evidenci podnikatelů v elektronických komunikacích, členěnou podle toho, co poskytují, a máme tam také ty, co poskytují, ale přístup k internetu, no, nikoliv připojení k internetu.
No, takže bychom nebyli vlastně schopni odpovědět. No a ještě když jsme u těch formulací, znova, poskytovatelé, ať už tedy připojení nebo přístupu, nebo připojení správně přístupu, jo, jsou povinni zamezit přístupu k internetovým stránkám. Teď si zase odmysleme, že ten internet nemá stránky. Jakému přístupu? Nebo má to být jediný možný, nebo všem možným přístupům? Jo? Jako, zase vám tady asi nemusím popisovat na tomto fóru, že k nějaké stránce se můžete dostat více různými způsoby. Jo? Že kromě jakéhosi přímého přístupu existují nejrůznější VPNky, nejrůznější proxy brány, nejrůznější tunely. A když ten zákon nemluví o způsobu, jakým se máte dostávat, nebo naopak nesmíte dostávat tím stránkám, tak jakým způsobem ho interpretovat? Jo? Má to být tak, že vlastně má být zamezeno všem možnostem přístupu, to znamená i těm VPNkám, i těm tunelům, i těm proxy branám a tak dále. No, navíc tohoto jsou věci, které může provozovat někdo, nějaký subjekt, který nespadá pod českou judikaturu, který nemá tu povinnost zamezit, takže má ten český subjekt, na který ten zákon dopadá, má naopak z tohohle toho vyvozovat povinnost blokovat ty VPNky, všechny VPNky z principu, všechny proxy brány, všechny tunely a tak dále. Jo? Co je tím míněno? No? No, tam je to napsáno zamezit přístupu k internetovým stránkám, ale pak by asi musel rozhodnout nějaký soud o tom, co vlastně se tím všechno míní. Takže když to shrnu, k tomu navrhovanému zákonu a jeho konkrétnímu znění lze mít řadu výhrad. Tím jsem vlastně začal, že je to technicky špatně, že to bude obejít. Že to bude stát strašně moc peněz a ty peníze budou vyhozený z okna. Že bude rozhodovat to správní řízení úředník, nikoli v soud. Že se na to určitě přibalí další a další zájemci, kteří dostanou chuť. No? A i ten poslední aspekt, který tady zdůrazňuji, když už tak by to mělo být napsáno prostě správně. Jo? Možná to vypadá skutečně jako formalismus, ale chcete-li někomu ukládat povinnosti, o kterých dopředu asi můžete tušit, že budou kontroverzní, že tam budou vznikat námitky, spory, no? Tak byste minimálně to do toho zákona měli napsat tak, aby to prostě bylo přesné, aby se vědělo, na koho se to vztahuje a v čem to spočívá. Tak, to je ode mě ještě. Já doufám, že ten incident bude záhy vyřešen. Tak děkuji panu Petrkovi. Přesně tak. Otázky na pana Petrku. Ještě by asi mě směřoval trošku někam jinam, že? Zbyněk Pospíchal. Zbyněk Pospíchal, dobrý den. Já mám dotazů několik, bylo by možné se vrátit o ten jeden slide. Konkrétně první můj dotaz je, proč si myslíte, že ten úředník, když bude rozhodovat, tak bude rozhodovat nutně méně kvalitně, jako takhle. Pro začátek abstrahujme od toho, že ten zákon je zhůvěřilost. Tam jsme naprosto zajedno. Nicméně, co se týče toho úředníka, nejsem si jistý, jestli bude skutečně rozhodovat hůř, než by rozhodoval ten soudce, protože zaprvé kvalita českého soudnictví je podobně tristní jako kvalita českých správních úřadů. A za druhé, proti tomu správnímu rozhodnutí se lze odvolat v daleko více instancích, než proti rozhodnutí soudu. Proti rozhodnutí soudu můžu podat odvolání, případně dovolání, případně ústavní stížnost. Proti rozhodnutí úředníka na ministerstvu financí mohu podat odvolání, odvolání můžu napadnout správní žalobu můžu napadnout kasační stížnost můžu napadnout ústavní stížnost, respektive rozhodnutí v kasační stížnosti můžu napadnout ústavní stížnosti. To je první věc. Takže tam se nabízí otázka, jestli to skutečně není lepší, protože těch možností, jak proti tomu bojovat, nám to ve skutečnosti dává více, než kdyby rozhodoval soud. Samozřejmě tady zcela abstrahuji od toho, že je úplně jedno, jestli rozhoduje soud nebo úředník, z pohledu toho, že ta technologie, která to bude blokovat, se stejně musí naimplementovat. To je první věc. Pak je tam ta druhá věc, jestli to má nebo nemá být formulováno správně nebo špatně. Nejvyšší správní soud
judikoval. Já to, když tak pro jistotu přečtu, je to třeba rozsudek 1 AFS 31/2009/81, že otrocké následování doslovného znění zákona, jehož se stěžovatel domáhá, nemá v moderním právním státě opodstatnění. Pokud vezmeme v úvahu jednu ze základních charakteristik právní normy, tedy tenzi mezi její obecností a širokou variabilitou společenských vztahů, na něž dopadá, a nadprodukci právních předpisů posledních let, jakož jejich i vzájemné překrývání, mohlo by trvání na doslovném znění zákona bez možnosti užití dalších výkladových metod vedle metody jazykové vést v konkrétních případech absurdním důsledkům a tak dále. Já to nebudu číst celé. To znamená, že zákonodár, respektive možná by tady stálo za to ještě říci, že soud tady de facto říká, že musí občas ten zákon sám soudce domyslet při rozhodování za toho zákonodárce, protože ideální zákonodárce je fikcí. Dobře, už můžu odpovídat. Jako, máte pravdu, že to správní řízení může být, je mi tomu, rychlejší, může být v tomto pohledu efektivnější než to řízení soudní. Na druhou stranu ten úředník do budoucna bude, který rozhoduje tyhle ty věci, bude muset mít třeba právnický vzdělání, dneska tuším ani dokonce mít nemusí. No. A přece jenom ten soud jaksi má jiné rozhodování, včetně toho, že je povinen řídit se tou judikaturou, názory těch vyšších soudních instancí, třeba tím, co jste právě teďka citoval naposledy, no, k tomu výkladu, jestli tedy je to přehnaný formalismus nebo ne. No. Dovolím si připomenout, že tomuhle tomu, že je potřeba používat správnou formulaci, třeba náš úřad to vznášel v připomínkovém řízení, upozorňoval na to ministerstvo vnitra už prostě před mnoha a mnoha měsíci, včetně těch dalších argumentů, že to bude prostě technicky nesmyslný, že to bude drahý a tak dále, tak i tohle, na tohle to jsme tam upozorňovali. No? Čili oni na to byli upozorněni, pro ně by to byla minimální námaha přejít na správné termíny. Navíc si myslím, že to, co jste zmiňoval, se týká mnohem jakoby jemnějších věcí, než věcí, které jsou takhle jakoby hodně okaté, hodně velké. Jo, že tady jako ta nejasnost je prostě příliš velká na to, aby se mohlo mluvit o nějakém přehnaném formalismu. Jo? Jinak jakoby v zásadě já s tím souhlasím, jo? Že hledat tam prostě každou tečku a čárku, ale když to bije do očí, to tak zásadní, tak zase jsou nějaké hranice. Jo? Děkuji. Tak další dotaz, Ondřej Filip. Ondřej Filip, já bych měl takový dotaz. V tom zákoně chybí vlastně, nebo ministerstvo financí se tam nenechalo zmocňovací klauzule, aby vydalo vyhlášku. Přiznám se, že jsem nad tím hluboce nepřemýšlel a chci ten problém hodit na vás. Neměl by to vyhlášku vydat právě úřad? No jo, ale úřad by taky potřeboval zmocnění, úřad taky nemůže tu vyhlášku no, vydat. No, já si myslím, že úřad podle zákona, myslím si, že může vydávat vyhlášky, které se týkají elektronických komunikací a myslím, že by se tam dalo najít nějaká, neříkám, že příliš dobrá opora v zákoně o elektronických komunikacích, který by zmocnil úřad k tomu, aby upravil podmínky toho blokování. No, muselo by se to asi napasovat na nějaké jiné zmocnění, které v tom zákoně už je, které je nějaké obecnější. No, to by bylo nutné probrat s právníky, ale upřímně řečeno, jako nevím, jestli by se nám do toho chtělo. No. To chápu. Že jako bojím se, že ani to ten prováděcí předpis to nezachrání už. No. Tady. Václav Klimeš, CZ NIK. Já jsem se chtěl zeptat, podle vašeho názoru, jestli je takovýhle zákon vůbec nějak vynutitelný. Já ani netuším, podle toho, jak jste to taky rozebral, na co se vlastně budou ty peníze vynakládat, když vlastně ani nevíme, po kom to chceme, jestli nemá takovou, tenhle ten zákon takovou právní moc, jako by bylo, no, by byl zákaz kupovat modrá jabka pro obyvatele Tichého oceánu, nebo něco v tomhletom smyslu. Já si to představuju tak, že dojde nejspíš jakoby nalámání chleba na ten spor o to, koho se to týká, že někdo to, řekněme, neudělá, ministerstvo po něm vystartuje, že to neudělal, on bude tvrdit, že to na něj nedopadá, protože není tím poskytovatelem připojení, ale poskytovatelem přístupu, načež to skončí někde u soudu, kde nějaká určovací žaloba rozhodne o tom, jak to vlastně interpretovat. Ten soud v podstatě jakoby dointerpretuje tohleto ustanovení. On asi nejspíš řekne, že tedy legislativec sice říká A, ale má na mysli B.
Takhle se bojím, že to dopadne, pokud ten zákon nabude účinnosti. Tak, děkuji ještě jednou, pane Peterko, děkuji za dotazy. Děkuji.